Hrát se bude o čas, kdo bude odstraněn dřív. Čuba má na okrese spojence. Miroslav Zajíc, bývalý spolužák, nyní zemědělský tajemník. Je to on, kdo svévolně vyškrtne Čubovo jméno ze seznamů prověrkových komisí a varuje ho před první hloubkovou kontrolou v družstvu. Ta je objednána právě v reakci na to, že Čuba zůstává dál ve funkci předsedy družstva. Inženýr Zajíc mi nabídl jednoho revizora, který se jmenoval pan Kráčmar, to byl tvrdý revizor, a ten revizor nám udělal kompletní revizi podniku s tím, že prostě to byla pro nás revize a my jsme si dělali opatření, aby všechny den jsme se dopustili chyby, aby jsme udělali opatření včas, aby jsme se z toho dostali. No a ten revizor přišel s takovým nápadem, on říká, když ti tady přijde revizor, tak každý revizor zná nějaké fígle, kterými ti dokáže, že ten stát nějakým způsobem okradl. Jediná obrana proti tomu je vložit tomu státu peníze dopředu navíc. To znamená, že ty tady máš prostě částku 180 000 korun, kterou máš státu provést, uděláš početní chybu a napíšeš místo 180 800 000. Protože víš, že ta revize tady přijde, tak nutně musí tady zjistit, že tady je přeplatek a on, protože každý revizor zná způsoby, jak ti tam někde vypočítat, že se dopustil nějaké chyby, napočítá ti třeba, já vím, 1 000 000 korun a zjistí, že tady je početní chyba, takže nakonec ten stát ti bude muset ty peníze vrátit. Jo? A tak se také stalo. Miroslav Zajíc Čubu zachránil a bude mu dělat štít i nadále. Rodí se přátelství, které zdaleka není jen výsledkem kalkulu. Vydrží až do konce a poznamená životy obou. Dá se, že Zajíc udělal Slušovice, Slušovice udělali Zajíce, že on skončil jako zemědělský tajemník na UVKSČ. Když jsem přijížděl do Zlína. Rudolf Hegenbart vystřídá Konečného ve funkci okresního šéfa strany, později významný člen ústředního výboru strany. První rozhovor jsem měl i s inženýrem Zajícem. Měl strach, abych je případně nelikvidoval. Přivlastňoval si i jako svoje dítko. Rudolf Hegenbart přichází do Slušovic z Brna. Jeho skrytým úkolem je pacifikovat Čubu a zjistit skutečný stav věcí ve Slušovicích. Měl jsem se pokusit analyzovat, proč tam jezdí Lubomír Štrougal, bývalý předseda federální vlády, který tam nikdy nebyl. No a měl jsem hlídat, kolik finančních prostředků dostávají centra z ústředního výboru, z vlády, jestli západní kapitalisté tam nedávají nějaký kapitál, jako základ nějakého kontrolujícího hnízda. No tak bohužel toto se nepotvrdilo. První kolo střetu má František Čuba za sebou. Slušovice přežili, takže je zase všechno v pořádku. František Čuba vítá zahraniční delegace a rozjíždí vedlejší programy. Krize ekonomiku družstva vůbec nezasáhla, naopak. Obrat se nyní pohybuje ve stovkách milionů a hodně se o něm mluví. Do hry se vkládá mnohem významnější protivník. Gustav Husák. Já jsem nikdy nepochopil, proč je nemá rád, ale byl jsem informován, že na jeho příkaz byl uvnitř družstva prováděn rozbor či nějaká analýza, která se zabývala protisocialistickými, protikomunistickými tendencemi, které slušovický systém měl jako realizovat v podmínkách nejen Zlínska, ale v širokém okolí. Soudruzi nejvyšší dobře pochopili, že vlastně se jim to v 68. vymklo z ruky politicky, neb se jim to vymklo z ruky ekonomicky. Prostě z ideologických důvodů je tvrdě odmítali. V zemědělských novinách byl vysloveně zákaz, takže kdo napíše slovo Slušovice, ten letí z redakce. Čuba buduje a válčí zároveň. Každý nově otevřený provoz je zároveň hrou o jeho další bytí. Když už neměli
kam utéct, tak přišli s tím, že Čuba musí dělat VUML, Večerní univerzitu marxismu-leninismu, a pokud ji neudělá, musí jít z funkce pryč. Nakonec se s Čubou během několika minut dohodli a Čuba nastoupil. A chodil tam velmi přesně a poctivě, lepší jako jiní. Koncem 70. let dosáhlo JZD Slušovice obratu 1 miliardy korun. Na venkovský podnik šlo o astronomickou částku. Ani pro státní moc nebylo jednoduché jen tak družstvo vyčistit a ohrozit jeho chod. Na prahu 80. let proto vnitro vyhlašuje takzvané mimořádné bezpečnostní sledování a státní bezpečnost otevírá zvláštní filiálku v Gottwaldově. Oni se snažili velice intenzivně si získat u nás spolupracovníky. Mnozí naši spolupracovníci, protože stáli za náma, byli jedními z nás. A když se dostali do maléru, tak nám to přišli říct. Tak my jsme jim říkali, ano, buďte spolupracovníkama, ale s tím, že každou věc, co po vás budou chtít, musíte nám říct. A toho jsme také využili. On využil naprosto všeho ve prospěch JZD Slušovice. Naprosto bez skrupulí. U inženýra Kovaříka byla sekretářka, o které jsme zjistili, že se upsala a neřekla nám to. Tak jsme se s Kovaříkem domluvili. Já jsem přišel k němu a říkal jsem mu, Miro, já ti dávám tajné doklady, toto nesmí se dostat ven, daj si to do trezoru, aby to nikdo neviděl. A on říkal, jo, já to dám do trezoru, já teď pospíchám, jedu do Prahy. Tak hodil to do trezoru, klíče hodil do šuplíka a odjel. Za 4 hodin jsme tam vtrhli zpátky a ta už to opisovala. Tak jsme říkali, jak pro koho to píšeš? Tak ona se rozbrečela, řekla nám to a jsme říkali, dívej se, máš 2 možnosti. Buď to předneseme na členské schůzi, všichni to budou vidět, anebo se rozmyslí, jak dál. Ona, že odejde. A za 2 týdny řádně odcestovala do zahraničí a je v zahraničí. Přes vlastní lidi, které StB získala ke spolupráci, Čuba vypustí dezinformace, které celé šetření zkompromitují. Dezinformace se stala účinnou zbraní, kterou se Čuba ve chvílích ohrožení začne účinně bránit. Hra na stranickou politiku Čubovi nevadí a velmi rychle se v ní zorientuje. Stranickou organizaci ve svém podniku eliminuje tak, že si do jejího čela dosadí vlastního člověka. Komunistická strana tak v tuto chvíli skutečně zůstává stát před branami Slušovic. Nám tady chtěli dosadit nějakého člověka ze svitu a my jsme prostě zvažovali, co s tím, protože jak by se nám tady dostal někdo jiný, tak samozřejmě, že by to nám dělalo problémy. Samozřejmě bylo k ničemu, že nějaký předseda nějaký stranický organizaci se kecal řediteli do práce. V té době jsme zrovna jeli do Rakouska a Pavel Čmolík, to byl vynikající šofér a tam řídil auto a my jsme mu říkali, Pavle, ty perfektně řídíš to auto. To bylo nejlepší, kdybys také řídila i to KSČ. A teď se tomu všetci začali smít a po 10 kilometrech jízdy najednou začali říkat, no to by nebylo špatné, kdyby ten Čmola to řídil. No a nakonec jsme vymysleli teorii, že jsme Čmolíka dali za předsedu celozávodního výboru KSČ s tím, že jeho jmenovec byl Ota Čmolík. Jo? A my jsme poslali našeho člověka na OVKSČ s tím, že byl tady Ota Čmolík z UVKSČ a ten prostě nás dořval, že Pavla Čmolíka, jeho příbuzného, blízkého příbuzného jsme nedali do politiky. A takže my jsme mu přislíbili, že to splníme a proto jsme ho udělali předsedou celozávodní výboru KSČ. My jsme riskovali, že nikdo nebude mít odvahu vzít ten telefon a optat se toho Čmolíka, jestli to pravda nebo ne. A také nikdo ten telefon nevzal. Ono je to taky ta vesnice, ono je to ta blízkost, ty úzký vztahy jiný než ve městě. Ty lidi, kteří ty Slušovice vedli, to byla malá uzavřená parta. O našem podniku nikdo neměl pořádné informace. Odborníci, kteří znali náš podnik, říkali, že to je jak buňka, přes kterou se dostane jenom to, co se má dostat a ven se dostane jenom to, co se má dostat ven. My jsme velice intenzivně pátrali
po tom, kdo o nás poskytuje informace a kdo neposkytuje. A tím, že se nám dařilo prostě zabránit tomu, aby o nás měli přehled, tak proto mnohé věci jsme mohli realizovat a například nikdy nepřišli na to, kolik jsme tady měli třeba těch vyloučených. Přihlášku zaměstnání do Slušovic mě vrátil a řekl, ať z těch 2 stránek, kde jsem vypisoval své kurikulum vitae, udělám asi 8 řádků a ať tam napíšu, že jsem byl vyloučen z KSČ, ale napíšu, že jsem byl bezpartijní. Já jsem se divil a říkal jsem, jestli z toho nebude ostuda. A on mi říkal, jestli bude ostuda, tak to bude ostuda, je Slušovice. A tak jsem se stal bezpartijním. Jaroslav Bartošek, vyloučený univerzitní pedagog, podílel se na vytváření image družstva v 80. letech. Je to jedno z pracovišť, kde bych dokázal vystoupit a říct, i když jsem byl navrhován jako kandidát, že bych do KSČ nešel a nebál bych se toho, že to budou mít další důsledky. Kdežto myslím si, že všude jinde bych tolik občanské odvahy v sobě nenašel. Já jsem na to přesně čekal, když jsem jel do Slušovic poprvé v polovině 80. let, tak jsem byl zvědavý, jestli tam budou říkat soudruhu, soudružko. Ne, pane, paní. Bylo to strašně sympatický a hrozně to fungovalo, protože oni skutečně Slušovice byli ostrůvkem v moři něčeho jiného a tohle byl detail, který to přesně vystihoval. Absurdní divadlo pokračovalo dál. Řád práce a vyznamenání za výsledky sice družstvo dostalo několikrát, přebírat si je ale Čuba přijel do Brna. Jeho přítomnost na Pražském hradě byla nepředstavitelná. Na vedoucích postech ve Slušovicích pracovalo víc než 100 lidí exkomunikovaných stranou v roce 69. Ve výboru strany to jenom tušili. Ve svém přísně střeženém impériu byl František Čuba 100% pánem. Personální politiku podřizoval vlastním zájmům, během 20 let vytvořil v podniku Moskový trust, jehož základem byli lidé z celé republiky. Dále se zvyšovaly zisky, rostl obrat i počet zaměstnanců. Zdálo se to neuvěřitelné a hlavu si nad tím lámaly konkurenční podniky, stranické orgány, zahraniční instituce i protikomunistická opozice. Mezi disidenty a nejenom mezi disidenty, mezi lidmi v té šedé zóně kolem, o tom fenomenu vášnivě lidé přeli prostě dlouhá léta. A to tak, že třeba téma Slušovice ovládlo celý večer až do pozdní noci aby byly prostě vyslovovány vášnivá stanoviska pro a proti. Petr Pithart, představitel Charty 77, stal se prvním demokraticky zvoleným předsedou vlády České republiky. Ten člověk fascinoval tím, co dokázal. Já si kolikrát říkám, že u něhož jsem nikdy žádné prostě teoretické sklony neviděl. On vlastně ten systém musel poznat líp než kdokoliv jiný. Ten skutečný, reálný systém, on ho neviděl ani v těch ideologických konturách, ale neviděl ho ani z role toho, kdo tím systémem byl deptán a kdo ho nenáviděl. On ho prostě viděl jako prostor, který je možné využít a použít. A musel ho poznat i po té psychologické, lidské stránce, jako neobyčejně přesně a konkrétně, protože to, co dokázal, byla vlastně holá nemožnost. Františku Čubovi bylo zjevně zcela jedno, na které straně barikády stojí. Jeho podnik dramaticky narůstal, takže nebyl důvod k obavám. V té době se mu podařil zásadní taktický tah. Za podpory stranických orgánů na Ukrajině zde vysadil a staral se o vlastní druh kukuřice. Během jediné sezóny se výnosy ve svěřené lokalitě zněkolikanásobily a ukrajinský tajemník vystoupil s oslavnou řečí na Slušovice na moskevském sjezdu KSSS. Šlo o signál, jemuž v Praze někteří porozuměli. Tak jsem ho nechal zvolit členem předsednictva okresního výboru strany. To byla obrovská bomba, nejen ve Zlíně, ale v Brně, v Praze. Nikdo nevedl pochopit, že já dávám zelenou Čubovi. Rudolf Hegenbart učinil krok, jehož důsledky zřejmě ani nedocenil. Přitáhl Čubu do stranických orgánů. Čuba bude sice i nyní vnímán jako opozice, ale už to nebude ten muž na druhé straně barikády, nýbrž na jedné lodi. Je to vítaný dárek Gorbačovovi a jeho perestrojkovým vizím.